Tak, a je to. Já jsem čekal, jestli to začnou lítat ty plástve teda. To ještě brzo. To je úplně nebezpečný, tenhle. Proč? To je červený jak piča, to když si představím, vole, toto jenom je v klidu. To musí test, vole, když to vezme Boža, vole, tak to vyjede.